Vítám vás v našem seriálu Zapaříme. A je to u Dungeon Keepera. Opět po dlouhé době a já dávám Loot Game. Dávám... teď vůbec nevím. Game loaded. Jestli to je ono. Jo, to bude ono. Jo, to bude ono. Doufám, že to nebude těžká mapa. A jdeme rovnou těžit. Rovnou to pěkně vytěžím. Ježišmarja, co to tady je? Ježiš, já už vím, tady budou draci. Určitě. Něco mi to připomíná, tady to. Jenom tady budou trochu zlata, na zlato teda. Ale potřeba ať dělník, aby mi to tady rychle označil, vidíte, to bude chvíli potřeba. No, tuhle hru jsem už chviličku nehrál. Co pak to tady je? A vidíte, tady budou určitě draci, musím rychle osvobodit. Ty prachy! Musím rychle, abych to vyhrál. No samozřejmě musím ukládat. Game saved. Tak těž. To tam zní to jako špekouní, ale myslím, že by to měl být draci, pokud si to dobře pamatuju. A něco bych zapomněl. Potřebuju tohle. Ale peněz je tu jak želez a já už tady vybudu. Tohle potřebuji, ale teď to ještě nepotřebuju. You have tunneled into a new area. Jo, draci! Namasený drak. Tak ho seber. Já chci draka. Pojď blíž k draku, pojď blíž. Až bude trošku blíž, tak tam hodím toho přeta. No, pojď sem. You need to build jo, a mám draka. Your creatures. Už tady nic neslyším. Ty už mám dva draky! Kde jsem je vzal? Kam jdeš? Musíš spáchat harakiri, ty parchante. To ti nedaruju. Koukejte to zabrat, vy idiotský ti dělníci. No. Víš to, když spíš, tak se ti to, tak ti je to příjemný a já... No, nemám prachy, to je všechno je to v prdeli. Nemám prachy. Chci víc peněz. Nemám dělníky. Aha, dělníků mám dost. Musím profláknout rychle. Tak, draci spěj, to je sice hezký, ale potřeboval bych jídlo pro ně. A to bych mohl dát sem. Vidíte, jídelna je velice drahá. You have tunneled into a new area. Pak bych potřeboval posilovnu. Draci jsou taky dobrý jako kouzelníci. Můžou... Tyjo, počkat, co to mám novýho. Čpeka! Tak počkat. Pojďte posilovat, hoši. Všimnul jsem si, že nemám prachy, nemusíte mi to říkat třikrát. Jo, počkat. No teda, já budu mít oko. Scavenger room, co to je? Scavenger room, to jsem ještě neviděl. You have tunneled into a new area. Ne, zapomněl jsem si dát na Skypeu to, zase mi tady bude blikat. Tak.
Increase level, to budu potřebovat. Takže udělám rychle. Špeci, pojďte posilovat. Mám novou jednotku pes, aha, tak už vím, na co to je. Psové jsou něco jako... Hned to řeknu, jako to je jako ty, jako mouchy. Všude by lezly. Tak, a já tady udělám knihovnu ještě. Velice důležitý prvek. Kde? A co by to přišlo novýho? A kouzelník, to jsem přesně potřeboval. Tak, to je určitě tabla. Špeku, dvojka, dobrý. Ten increase level si nechám na potom, ale musím ho sebrat. Nemám most, potřebuji kouzelníka. Vidíte, pes ten to snad přežije. Vypadá to, že tam jsou mouchy. Rychle kouzelníka do toho. Draci určitě, ať jdou v posilovně, jsou. Tady trošku něco zase vytěžím, protože vidíte, peníze unikají velice rychle. Já si to uložím po dlouhý době, nechci, aby mi to zase spadlo, protože se to může stát. Game saved. Je to velice nepříjemná věc, když vám spadne hra, ale... Tyjo, plný spell, no. A new spell has been researched. New spell, není tady třeba... Co? To už je tady, jo? Zbláznil. You've tunneled into a new area. Your creatures are attacking the enemy. Your creatures are under attack. A, můj pes. Ty vole, oni už mají takovou armádu. Potřebuju víc. Potřebuji toho daleko víc, tak do toho moc nezabiju a musím rychle pro increase level, to mě může zachránit. Dělej to hoši. No, cože? Your creatures are attacking the enemy. Your creatures are under attack. Ne, oni mají mega army. To nemůžu vyhrát. Cože? Takže vyhrávám bitvu. Kdybych chtěl vědět jak. To nemůžu vyhrát. Kudy se sem dostali, pro boha? Já jsem to zapomněl zabezpečit. No tak to je pěkně v prdeli. No tak víte na co to vidím? Vidím to na... Je tady nějaký restart? Jo, load game. Game loaded. Tak. Jelikož se mi sem dostanou, kudy se mi sem dostanou? A new spell has been researched. Jak tomu zabránit? Víte, že ani nevím. You have tunneled into a new area. Nevím, jak tomu zabránit. To je pěkně v prdeli. Your creatures are attacking the enemy. Your creatures are under attack. You need a bigger treasure room. Your creatures are falling in battle. A new room has been researched.
You need a bigger treasure room. Chtěl bych nějaký spely. Nemám žádný. Víte co, tady by se mi asi hodili spely a využívat je za bohatství, ale... Your creatures are under attack. Your creatures are under attack. To zblázili, ne? Podívejte, kolik toho mají. Oni si to tady v klidu zaberou. Oni mají 4 draka! No, tohle se mi vůbec nelíbí. To je nějaký restart. Počkat, se můžu dát... Aha, počkat. Your minions are winning a battle. No, nedá se nic, já budu muset bojovat se vším, co mám. Víte to? Vůbec to nedávám. Ale ono to půjde, já to cítím. Ale nesmím, ale potřeboval bych spell. Dobře! Špekoune, ty vole, teď jsi zachránil. Ty vole, kolik jich ještě mají. No, to jsem si všiml. Takže co teď? Není tady nějaký restart. No, jdem do toho znova. Musím být rychlejší. Dělej! Jsi pomalej. Všiml jsem si, že nemám prachy. Potřebuji všechny draky. Moc jich tady není, ale co nadělám? Ježiši, zaberte to! Čím dřív, tím líp. Ježiši, to je těžká mapa, velice těžká mapa. You have tunneled into a new area. Rychle. An entrance has been rychle, cleared. Rychle. Teďka vůbec je jedno úplně kam to stavím, to musí být rychlý. Vidíte, musí to být absolutně komfortně rychlé. Všiml jsem si, že nemám prachy, bude to víc chtít prachu. Potřebuji toho draka! Super, potřebuji rychle. Trénink. Nemám prachy! Dělej. Tak. Ježiši, kam utíkáš, draku debilní? You have tunneled into a new area. Draci potřebuji asi větší knihovnu pořádnou. Čiže 5x5 mám.
Špeky, špeky, na špeky mám. Kam utíká ten zasranej drak? New spell, ten mi úplně... Však víte. Tady ty mouchy potřebuji, mouchy. Čeká, co tady je, já se ještě musím jednou podívat. Mouchy na dvojce, ty by mě mohly zachránit, sice nevím jak. A vlk. Rychle musíš najít toho draka. Idiote vlkskej, teď tebe musím ovládat. Tak, doufám, že ti to neubírá v lávě. Jo, můžeš chodit po lávě, rychle. Musíme sebrat všechny draky. A new room has been researched. Increase level, to potřebuju, ale to nestíhám. Nebo jo, to stíhám. Všichni cvičit. You need a bigger treasure room. A new spell has been researched. Two level. Tak, a potřebuju new room. Co jsou ty mouchy? Kde jsou? Tady. Musím si otočit zase mapu. Ježišmarja, to je rychlost. No, zase dělej. Chci prachy těžit. Chci co nejvíc prachu. Vidíte, potřebuji prachy. Abych mohl potom kouzlit, až udělám ty kouzla. Takže si udělám prachy. Mám asi malou kasárnu, nebo co? Že ke mně nechtějí jít. A new room has been researched. Čtyři tisíce, tak málo peněz. Špeku, cvič! Takže najdu dalšího draka. Jsou víc peněz, ty vole, oni vůbec netěžejí. Vytěžili. A new spell has been researched. Třebuji aspoň blesky nebo něco. Nebo nějaký heal. Tyjo, tady je. Co děláš, ty imbecile? Tady je drak, jsi slepej. Běž, utíkej, co ti síla stačí. No dobře. Need a bigger... ne. Ježiš, to děláš, musíš být tady. Potřebuji větší layer. Všechno bude. Větší posilovna. Uděláme nějaký pasti. Už je do mě! You have tunneled into a new area. 4 mouchy, rychle, cvičit. Kde mám ten? Ještě to nemám. Seber to. Your creatures have been blessed with experience. Your library is ne. Čo, co oni po něm stříleli? Že jsem tam špek plet knihovně. To se mi líbí, ty vole. To si má, to je strašně těžký. Ještě mám jednu šanci, honem.
Potřebuju tohle, co to je? Increase level! A new room has been researched. Cranium interno. No hoši, a teď vás rozšvihám. Špeky na pětce, mouchy na čtyřkách, cítněte. Teďka umřete všichni. Bohužel nemám heal, nedá se nic dělat. Musím do toho dát všechno. Ne! Můj drak! Jděte spát radši. Ne, peníze jsem ti nechtěl dát. Creatures are under attack. Ty já to nedám. Creatures are falling in battle. Your minions are winning a battle. Ty vole. Your creatures are attacking the enemy. Your creatures are under attack. Your creatures are falling in battle. Tady to máte, bestie. Musím vyhrát. Škoda, že nemám lékárnu. Jo, dávám to. Tak, rychle. Oh, tak ještě jedno oko. Rychle, potřebuji spell na heal. Your creatures are attacking the enemy. Zaber ten most, ať ho můžu zničit. Your creatures are under attack. Creatures are attacking the enemy. You have claimed an enemy room. Já vám dám moc, vy parchanti. To bylo hodně drahý, to bylo hodně drahý. Teda, to si musím uložit, teď jsem z toho úplně přešlej. Taková těžká mapa. Vy co můžete, jděte spát, protože to bude na heal. A draku koukej vyvinout novej spell. A já musím zrušit tady tu... Protože to jako byla bitka. Teď mi vytěžej střed, ty parchanti. Mala mě klepla pepka, no nevadí. A mě jsem to zvládnul. Moc dělníku sice nemám. To se dá dělat. Ale vidíte, mám dva draky, což je důležitější. Ještě spell nemám. Tak.
Tak dopadlo to naštěstí jakž takž dobře. Jak jste mohli vidět, tak to byla pořádná bitva sekaná. No jo, už zase chce do útoku, ty parchante. Já vám to zaberu, hoši, to budete čumět. Hned to musím prodat. Pojď, zaber to, zaber! You have claimed an enemy room. Jo, spal se! Chcípni! Ty vole, už jde na mě drak. Trošku ho spálíme. Další drak jim tady jde. Kde berou ty draky? Zabijem toho draka. Potřebuju další spell, idioti. Já jim ho nezabiju, toho draka. Chcípni! Dobře. Drak tady skáče do vzduchu, jak fandí. A new spell has been researched. Vidíte, označkoval mrtvolu. Já bych mohl teoreticky udělat vězení a potom je mučit, jenomže já nemám mučírnu. Ale vy... Dobrý nápad. Dáme, ať je vozíme do vězení pěkně. Už jde zase do útoku, jo? Co mi nezdá. Hele, drak! Docházejí ti prachy, co? Kdy bude další spell? Čemu mi je Cave In, co to je? Meteory, kde pak máte tě odcvičnu? Je často s nima brzo skoncovat. Creatures are attacking the enemy. Vlítne na ně. Your creatures need a bigger lair. A new spell has been researched. Your library is too small. Je to s nima strašný, všeho má málo. Your creatures are attacking the enemy. Pěkně to tady prozkoumej. It is payday. Your creatures are under attack. You need a bigger treasure room. Tak. Konečně mám heal, tak můžeme jít do fightu. Vidíte, healuju o 106, dochází mi prachy sice. To bude drahá ta bitva. A když tohle vyhraju, tak jsem vyhrál. Your minions are winning a battle. Your creatures are attacking the enemy. You cannot afford to train creatures. Your creatures are under attack. Your minions are winning a battle.
Já to zvládnu, vidíte, vyhrál jsem. Your minions are winning a battle. Your creatures are attacking the enemy in this world. Your creatures are falling in battle. Your creatures are under attack. You have claimed an enemy room. Your creatures are attacking the enemy. Tak bude lepší, když radši budete těžit. Your gold reserves are running low. You do not have enough gold. Your creatures are under attack. Your creatures are attacking the enemy. A door has been manufactured. Kde pak se řežou, vidělníci? Your creatures are falling back. Jo, oni furt něco ještě mají. Vidíte to, pořád by do mě šli, ale nemají na to prachy. Ne. Your creatures are falling in battle. Your creatures are attacking the enemy. You have claimed an enemy room. Your minions are winning a battle. Kde na to berou? Teď mají pořád samou štěrku. Your minions are winning a battle. Your creatures are under attack. Your creatures are attacking the enemy. Musím toho healovat. Your creatures are under attack. Your creatures are attacking the enemy. Pushpeku. You have claimed an enemy room. Ty jo, blízko je srdce. Pojďte do nich, psi. Your minions are winning a battle. Your creatures are under attack. Jo, musím vyhrát, to musím vyhrát. Your creatures are attacking the enemy. Trochu odsaď už neutečete. Your minions are winning a battle. A new room has been researched. No běžte, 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 hoši, běžte. Mám někoho ve vězení, nemám. Jo, ne, nemám. Vidíte, ta velika krade pomaličku strašně peněz. Kolik to tady mám ještě? Jo, ještě dost. Transfer creature. You have claimed an enemy. To je hodně dobrá věc. Až to tady zaberu, tak si vycvičím na toho. A my musíme ho do dalšího kola, protože se určitě bude hodit. Nějakého největšího na masence. Tebe pošlu trénovat. Protože tě budu chtít transfernout. Na vlajku se vykašli. Your creatures are attacking the enemy. You have claimed an enemy room. Your creatures are under attack. Your creatures are attacking the enemy. Your creatures are falling in battle. Vidíte, špekové moji jsou lepší než ty. Your creatures are falling in battle. Your
creatures are under attack. Your minions are winning the battle. Tady ta šestka je zvládne. Your minions are winning a battle. Jen trénuj. Takže teďka nesmím zváčkou mezerník, já si to ještě uložím. Já si to uložím, save. A ještě si můžu transfernout toho šílence. Takže ho jdu trénovat. On má hlad. Tak ho trochu nacpem. Myslím, že teď budeš spokojený. Dám ti ještě speed. Trochu proplesknu. Vidíte, ať trénuje co nejrychlejc. A... podívám se vůbec, co to tady všechno měli. Vidíte, byli docela dost nabušený. A já myslím, že by mi stačil drak na sedmice, abych to nezdržoval. Že si to radši uložím. Game saved. Aspoň na tu sedmičku. Vidíte, kdybych si sem transfernul hera, nebo jednotku, tak bych to určitě zvládnul líp než teď. You have claimed an enemy room. No, co tady máme všechno? Transfer, creature. Tak. Trénuješ. Ještě pořád česká. Ta sedmička mi by hodně pomohla, ale já myslím, že i ta šestka bude stačit. Ještě na tu sedmičku nechám vyexpit a potom to bude všechno v pohodě. Tak dělej. You have claimed an enemy room. Accelerate. Jo, sedm. You have claimed an enemy room. Tak jdem na to. Transfer. So be it. A trap so has been manufactured. Tak mezerník. A jdeme do další mise. Doufám, že už nebude tak těžká. Každopádně si to uložím. Takže se vlastně dá říct, mějte.